Videokemografie je speciální vyšetřovací metoda optická, která se využívá pro sledování kmitů hlasivek. Ze začátku byla vyvíjena jako základní metoda pro vyšetřování, vlastně pro zjištění, jak hlasivky fungují, a postupem času se zjistilo, že může mít velký význam pro klinickou praxi, a to se také ukázalo za poslední vlastně desetiletí, že jsme schopni daleko přesněji diagnostikovat problémy pacientů, kteří vlastně mají problémy s hlasem. Tak ty hlasové indispozice jsou nejrůznějšího typu, ale především je to chrapot a chraptivost kvůli nejrůznějším onemocněním, že jo. A my potřebujeme diagnostikovat, o jaké onemocnění se jedná, jestli je to onemocnění zánětlivé, a když zánětlivé, tak jaké. A nebo třeba jestli je to onemocnění nádorové, nebo jestli je tam nějaký útvar třeba v tom hrtanu a podobně. Videokemografickou kameru používáme už řadu let. Je to, víte, že je to český vynález pana doktora Švece, takže prostě máme tu kameru k dispozici a pracujeme s ní a dávno už jsme zjistili její tedy nesporné výhody, ale právě to hodnocení je relativně obtížné a vždycky, když přijde nějaký nový lékař, tak trvá poměrně dlouho, než se zorientuje v tom obraze. My jsme se spojili s odborníky z UTUJE za účelem zlepšení analýzy kmitání hlasivek. Původně vlastně lékaři se hlavně dívali na obrázky a všechno se diagnostikovalo jenom pomocí zraku. A tak jak v současné době jsou požadavky na zlepšení a kvantifikaci nálezů, tak jsme právě se spojili s odborníky z UTUJE za tím účelem, abychom udělali obrazovou analýzu a na základě obrazové analýzy, abychom lépe kvantifikovali kmitání hlasivek a dostali i vlastně čísla, která nám umožní posoudit, jak se vyvíjí stav pacienta například před léčbou a po léčbě. Naše softwarové metody v těch datech hledají vlastně charakteristiky vibrací. To znamená, když máme hlasivku, hlasivka vibruje, to se projeví v těch videokemografických datech. A softwarově my hledáme hranici těch vibrací, hledáme, kde to vibruje, no a následně počítáme, jak rychle to vibruje, jestli pravá a levá hlasivka vibruje stejně, jaká je amplituda, to znamená míra otevření té hlasivky, což všechny tyhle údaje jsou důležité pro lékaře a napovídají něco o tom, jak ta tkáň tam funguje, jestli je zdravá, měkká, jestli se všechny ty vibrace šíří tak, jak mají. No a nebo je tam tuhá tkáň, například způsobená tumorem nebo nějakým zízvením, které vlastně potom zabraňuje správným vibracím a v důsledku vy chraptíte nebo dokonce nemůžete mluvit vůbec. No a naše frekvenční analýza těch dat umožňuje online i hned říct lékaři v tom obrovském balíku dat, tak tenhle a tenhle soubor, tahle a tahle část toho balíku je pro vás užitečná, tam se dívejte, tam jsou ty vibrace a nemusí lékař manuálně projíždět postupně celé video a zjišťovat, kde vlastně z těch, najde těch pár kousků, které stojí za to analyzovat a kde vidí ty vibrace.